Dělej, Ulmane. Naši zákazníci chtějí vědět, co kupují. A odkud naše zboží je. Tak to teď neskaž. Od kdy Kauli miluje umění? Co spatřil první bankovku? Proč nás sem poslal? Provětrat si mozky, víš? To by ale musel být pořádnej průvan. Krásné ženy a zdarma šampaňské. Jediná zábava. Za to může liberární výchova. Viděl jsi tady ty ceny? No jak, šéf Doyle? Já vím. Měli jsme být umělci. Taky by se mi líbil svobodný život. Doufám, že je ta vaše metoda tak dobrá, jak říkáte. Vývoj procesu byl drahý. Doufám, že to neokopíruje konkurence. Zesilte bezpečnost a zkuste modlení. Byl ho? Vždyť jde přece jen o malou bezvýznamnou firmu. Potřebujeme jejich výkresy. Naléhavě. Udělej svou práci, mladej, sfoť to a máš 10 000. Televize Nova uvádí epizodu z britského televizního seriálu Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, a Petr Oliva. Jen krásný obrázek. Vždycky jsem nesnášel galerie. Šli mi na nervy. V ocelárnách jsi taky stěžoval. Co tady vlastně hledáme? Pozlacený stínítko pro Kauliho. Chci pořádnou práci. Jo, už se těšíš do penze. Ale... Kdo řekl, že dobrý nápad je vykoupený potem? Vítěz loňského derby? Pochybuji, Bodí. Spíš sáskaři. Tady Kauli, sdělte pánům z ministerstva, že se s ním sejdu přímo v technické laboratoři. Zatím konec. Doufám, že netrpíte senou rýmou nebo tak něčím. Zaměstnanci si sem nosí sendviče kvůli relaxaci. Pětiny, víte? Aspoň si tak odpočinou od studia nafty pod mikroskopem. Ministr mě žádal o úplnou a otevřenou výměnu názoru.
Což znamená, že každý z nás řekne půlku pravdy. S úsměvem na tváři přirozeně. Jste pravý muž. Požádal mě o důkladnou a urychlenou zprávu. Co nejdřív řekl? Četli jste to? Dychtivě. A? Stačí mi to. Boria Doyle. Teď už víte, co děláme. Jsou výborní. Nepočítám vám sponky na papíry, tak neznámkujte mě. Četli jste zprávy 6 specializovaných agentur prosazujících zákon. Nejrůznějších skupin z řídících míst. Jsou zoufalí. Jde o velmi inteligentní zloděje, zaměřili se na umění a nové průmyslové procesy. Před týdnem mešní pohár, včera zase tavička argonu u Billingsa. Teď to může být zde. Stejný 4. V mém odboru. Jste nervózní? Já také. Běžný letový plán, ty psi. Jízda tam a zpět. V seznamu bude jedna bedna navíc. Budu se jako vždy divit a přivezu to zpět. Ale celníci to prohlídnou. Je jednodušší otravovat je administrativou, než je podplácet. Tak ať nám tu bednu prohlídnou a zapečetí, aby mohla Sára připravit doklady na další cestu s mešním pohárem. Bez potíží. Belgičané neradi otvírají bedny dvakrát. Ano, tak ji nechají být. Celý svět se opírá o rutinu, ty psi, díky bohu. A co bude s výkresy o tavbě argonu? Tam platí na dřevo. Zorganizoval jsem pro ten případ jinou cestu. Na naší straně plotu. Henku! Oběž! Policie prověřila bezpečnost. Byl tu i někdo z ministerstva. Přesto prošli poplašným zařízením, obešli dva strážné, zabili Higince a vzali plány. Podezření? Na stejném postupu pracují i východní Němci. Ty neradi soutěží, když sami nevypíšou podmínky, co? Nebo najdou jinou cestu. Muži ze stráže je slyšeli mluvit, prý Angličani. Jeden byl Buran. Tak Buran. Dík. Tak Němci. A v diplomatickém kufříku už cestují plány za kopečky. Jo, a naším hezky mávají a přeju šťastnou cestu. Minister to nazval operace Cedník. Proč? Protože zboží uniká na všechny strany. To velmi vtipné. Není rád, jako já. A stejně jako šéfové speciálních jednotek. Někdo tu vytvořil velký trh, pro který teď loupí na objednávku. Umění a průmysl, vybrané cíle, jsou si tak jistí, že klidně zabijí strážného. Viděl jsi fakta? Mešní pohár za kolik? 200 000? No, soukromně i víc. Musel projít laserovou kontrolou. Nevyznám se v saských pohárech na víno, ale může mít vzorek k tavení argonu cenu 500 000? Hlavně jsou v tom peníze daňových poplatníků. A zabili stráž, abych nezapomněl. Když řeknete policejním autoritám o nedostatku personálu... Nejlépe nejvyššímu komisaři. To udělám a s velkou radostí. Bůh ví, že mě volně žijící cikáni nevadí, ale tuhle mi podupali ovocný sad a letošní lov koroptví taky nevidím růžově. Děláme, co můžeme. Jistě, jistě, já vím, že vaše hlídky dělají i přes čas. Cikánci ti Fiata Pandu na 3 míle. Jistě, mám aspoň Ermitejče a jeho psa. Taková přesila už něco zmůže. Přesto je to hrozné. Toulají se nám tady darebáci a opilci žijící z podpory. Dobře, ty dopisy napíšu už dnes. No, půjdu ty státní úředníky uklidnit. A my? Vy jste chytili dva zlodějičky se srolovanými plány utajené elektroniky v podpaží. Prý jim řekli, co mají ukrást. 50 kilo papíru. A jako vždy peníze v nálevně. Kdo určil čas, místo a co klíče? No právě. Chtěli to udělat levně. Bez fotografa, který by zmenšil plány, aby se dali převést. Ne jako upece. Příště už štěstí mít nemusíme, nebo takové informace. Je nejvyšší čas tenhle nelegální trh zarazit. Tak, nejdřív hledáme fotografa, jasné? Jeď. Nejdřív projdeme pornoscénu, jestli někdo nezískal prachy. A kdo přesedla z kůže na ocel? Thank you.
Henku! Sem! Jaké mám dát na ten falešný celní doklad k poháru datum? Zítřejší. Čím dřív, tím líp, jinak se tips rozčílí, že z toho děláme úřad. Jo, mohl jsem si odskočit do Ženevy a vybrat současně vklady za minulý měsíc. Nikdy nezaměňuj pohyb za akci, tipsy. To bys měl z vojenské akademie znát. Sledovat vždy jeden cíl. Ermitejči, ten nový fotograf je lepší. Zajdi to vyřídit s tím starým. Požádám ho, aby rezignoval. Ano. A navždy. Pardon, můžeme vás vyrušit? Jenom pár otázek, ano? Ne, nemám čas, teď tady mám práci. Ale je to okamžik. No tak mě pochopte. Dobře, zase nic. Je to nuda. Byl to tvůj nápad. Dej to do nákladu jako erotické tanečnice. No, navlíknu to na technický výzkum. Žádná policistka v dohledu. Ty sedí v sáskových kancelářích. Já ti to říkám. Tak Charlie, CI5 pro vás udělalo víc než dost, všechno čistá práce, tak nám to koukejte oplatit, jo? Kdo? Nějakej úl mám? Dřív dělal v klubu Orinoco, dobře, mám to. Dík. Charles, já vím, že se ministr přimlouval. Teď mi strčil telefon až k uchu. Necituj mě, prosím, žádná fakta do ucha. Už jsem to přednesl Kaulimu. Výrobní procesy za miliony, vše v tahu. Ano, četl jsem tu tvoji prognózu. Vím, že teď je pro lupiče nejpřitažlivější technologie zpracování nafty. Můj odbor. Ano, a má odpovědnost. Zvlášť Straighten 4. A Charlesi, až tě zase něco napadne. Nech si to pro sebe. Cínová konev. A teď unikátní anglosaská relikvie. Nechápu, jak za to někdo může zaplatit téměř 250 000 liber. Zvlášť, když viděl originál jen na fotce. Aby se mohl kochat v soukromí. V Ženevě a v sejfu. Ty jsi to takhle ještě neužila? Jistě ne v sejfu. Ještě můžeš, když získáš naftařský vrt. To jsme ještě nedělali, že jo? Dobrý den. Všechny jsou oblečené. Neboj, počkej na soukromou kolekci. Jo, kdyby mi řekli, že mě bude ženská anatomie nudit, smál bych se. Vzpomínáš si na toho posledního? Jo. Ten, co měl sestru v Portsideu. Snad budeme mít víc štěstí, už ztrácím apetit. Jo? Jo. Co vaše práce, Ulmane? Někdy je to dost riskantní. Ty lidi, co pro ně dělám, jsou jak řemen. Skoro jako na vojně. Ne jako v klubu Orinoco. Na zdáreček. Neviděl jsi nějaký nestydatý záběry? My jo. Kdo jste? Stížnost z pasového úřadu. Vypadněte. To je starý dobrý Wembley. Vidíš ty jeho ramena? Domluv mu, nebo mu ten stativ omotám hezky kolem krku. Chviličku, Percy. Dole na Berling Street jsou rozčileny. Říkáš, že se zdal na průmysl. Jo, kopie, výkresu, součástky. To je dobrý, Percy. Jistě. Jistě, že. Co chcete? Ach, tak, totiž svatební fotka mé neteře. Strýček tam vypadá plešatej. Co jste vlastně zač? Jste chlupatý? Ale no tak, bez urážek. Co pak vypadáme jako policisti její výsosti? To ne. Tak vidíš. Nemáš nečistý svědomí, dáš si? Jo, rád. Nepřidáš si taky k nám, chlapče? Pět dva. To bylo hezké, drahý.
Díky. To je herr doktor Irbert. Moc mě těší, herr doktor. Dokumenty měly být dopraveny do Německa plukovníků, vámi. Diplomatická cesta je riskantní. Vystavují se nebezpečí odhalení. Při poslední dodávce jsem nebyl přijat v Lídně. Jen samopaly a dohady o penězích. Podvedli mě. Strategie říká, neriskuj dvakrát stejně. Tak, teď hezky doma, mezi přáteli. Peníze v pořádku? Ano. V měně, kterou jste si přál. Chcete hrát? Ne. Chápu. Co výkresy? Dle objednávky a specifikace. Dobře, tak se vrátím ke hře. Rád bych řekl, že jsem s vámi rád spolupracoval, plukovníku, ale osobně nemám rád pokrytectví. Dělám to pro peníze, herr doktor, nikoli pro váš úsměv. Můžeme začít prohledávat diplomatické vaky, zvlášť východoněmecké, jak radil ředitel továrny. To by ovšem bylo diplomaticky obtížné. Incident, výsledkem by byly jen protestní dopisy. Čemu dáváte přednost? Nedobrému pocitu nebo těm výkresům tavící pece? To rozhodnou politikové. Jako vždycky, Henry, jako vždycky. Zatelefonuji si. Doufám, že se to úsilí vyplatí. A co dělá vaše oddělení, Kauli? Co může, Henry? Nevykládej nám tady historky o nějakým Samaritánovi, který ho si potkal v hospodě. Jo, buď radši konkrétní. A proč bych měl mluvit? Ty nevíš proč. Až sem jednou napochodujou, tak je možná uvidíš ve svém životě naposled. Jeden z nich jednou volal svého šéfa. Domlouval se s ním odsud. Zachytil jsem prvních pět čísel. 0, 5... Napiš to sem dozadu, jo? Velký číslo. Tak co, bylo to dobrý? Slavný slovo. Nechte to tam, stojí to 600. Už to nebudeš potřebovat. Mám tě požádat o rezignaci. Zajímavé. Fotky jsou nesmazatelné vzpomínky. Doufám, že jsi si udělal dost vlastních portrétů. Henku! Na něj! Máte špatné číslo. Radím vám, abyste zkusili jeden z těch velkých obchodních domů. Hej! Ano? Znáte nás? Tady máme oprávnění. Mělo to přijít řádnými kanály. Kanály jsou pro vodu. Co vám říká číslo 05? 7. 7. 3. 3, 6, pane. Snadné. Oblast Felby. Jedno číslo chybí. Fajn, dík. Okamžik. Pan Kauli si už nechal spočítat všechny permutace toho čísla a k tomu jsme vyhledali všechny plátce. Právě je u počítače. Čeká vás. Jo, jdem tam. Ano, pane ministře, vím, že je celá věc velmi delikátní. Ano, pane, budeme se podle toho chovat. Výborně, pane. Člověk, aby si dával na všech stranách pořád pozor. A, pánové, tak vy to myslíte s těmi klotovými rukávy vážně? No, chtěli jsme pomoct. Jo, rozsvítit to, už zdroje. Snaží je předat zodpovědnost. To vaše číslo do Felby je na seznamu asi 10 dalších. Včetně té čínské čajovny. To se nedá nic dělat, vy prověříte všechno. Řekl bych, že se můžeme shodnout na plukovníkovi Sengstrovi, ne? Sedne to na něj. Souhlasím. Import-export a navíc soukromé letadlo. A vysoké telefonní účty za hovory do Leningradu, Ženevy a tak dál o starožitnostech. Tak ho hned vyzvednem. Schází nám jen důkaz, Bonnie. Bude těžké ho nalézt proti muži, který má tak stabilní pozici. Bridge hraje s lordem pečeti, gol se šéfem policie. Tady. Jeho záznam z války. Krvelačný. Dělal pro vojenskou špionáž. Zřejmě pokračuje soukromně. Jo, ministr asi nebude moc rád.
No, tak to si k němu radši vezmu na škrobenou košili. A s boxerem na ruce tam nechoď. Tak podívejte se dobře na ten Sengstrův záznam. Je třída. Vedle něj jste břídilové. Prováděl únosy, kradl a zabíjel a všechno z vlasteneckých důvodů. A to už v době, kdy vy jste ještě byli mimina v kolébce. Proto ho zvláštní jednotka nedostala. Pánové, je to profesionál každým coulem. Takže až tohle projdete, přijďte za mnou do klubu. Na oběd. Do klubu? Vypadáš spokojeně. Přišlo šifrované oznámení platby za ten mešní pohár. Aha. Miluju výsledky převedení teorie do praxe. Zvolit a vymezit operace, prozkoumat jádro, provést je prostě, řídit je z dálky a zanechat co nejméně stop. Kde je vlastně Armitage? Co se tak dlouho hrabe s tím fotografem? Víš, když jsme se potkali, myslela jsem, že si na běžná víkendová dobrodružství. U postele velkou láhev šampaňského, vyhazuje si z kopítka v jižní Francii a pak s Bohem. A teď jsi nezávislá, bohatá. Je to skoro nemorální. Víš, Sáro, když začneš myslet na morálku, tak to jsi ztracená. Co politikové? Podepisují dokumenty, hrabou miliony a lidé umírají. Drž s nimi krok. Chováme se podobně. Chováme. Máš pravdu. Promiňte, pánové. Vy jste členy? V pořádku, Smicne. Jdou za mnou. Výborně, majore. Ale ministr chtěl, abych připravil i všemský křest a mořského pstruha. A takový je jídelníček. Pro dva. Právě tak, pane. Pro dva. My si dáme vedle Unely parkový sendvič. Když bude čas. Stihli jste domácí úkol? Větší část, pane. Posaďte se. Co si myslí místní policie o plukovníkovi Sengstrovi? Vážený muž, je čistý, úspěšný, vlivný. Mám dojem, že se ho i bojí. Víte, jak to chodí v nižších kruzích. A co s tím? Musíme se na to podívat zevnitř. Ty jsi byl u policie, že ano, Doyle? Jo, to už je dávno a ještě teď mě bolej nohy. Tak se tam vrátíš. Co? Ve znamení modrých luceren, těšíš se? Ale ne. Budeš sloužit ve Felbi. Och, ne. Hodnost detektiva seržanta s okamžitou platností. Ty se máš. Teď můžeš zavknout všechny motoristy, co mi lezou na nervy. Smrkni, jo? Pane, vždyť víte, že jsem vyšel ze cviku. Vzpomeneš si. Podléháš vrchnímu inspektorovi Davidu Gillespiemu. Jde brzy do penze, ale je to tvrdý chlap, plukovníkův blízký přítel. Poslal jsem mu o tobě tohle hlášení. Sloužil si u divize B. Detektiv seržant Doyle je neukázněný lajdák, neposlouchá příkazy a nedodržuje předpisy ani pod přísným dohledem. Moc děkuju. S tímhle doporučením mě nenechají ani dělat rajony. Možná. Doyle, ty jdeš do Felby vyzvídat, čmuchat po spisech, zjistit, co všechno tam zakryli. Proč bys tam tedy měl přijít jako nějaká slavná hvězda Scotland Yardu? Nechci, aby tě zatěžovali prací. Jo, pane. S mou kanceláří se neskoušej spojit. Kontakt proběhne přes Bodyho. Ten tam zas bude sklízet cukrovou řepu. Díky, pane. Doufám, že už ti sklaplo. Ten váš zázračný fotograf je už po smrti. Další svědek, kterého už před soud nedostaneme, a to dokonce ani tajně. A tobě radši zabavím zbraň, Doyle. Tak tady je. Děkuji. Teď je z tebe řádný policajt. Nazdám strážníku! Víš, co mi můžeš? Ministr říkal, že chcete zvláštní pravomoci. Ty jsme přece měli vždycky, Henry. Jsem velmi specifický. Říkal neortodoxní. Prý o tom popřemýšlí. Po
O dobrém obědě ministři přemýšlet nemohou, brání jim v tom zažívání. Nemohu vám bezvýhradně věřit, Kauli. Nemusíte. Věřte jen výsledkům. Máme o pětinu lidí míň a oni nám sem pošlou kovboje. Detektiv seržant Doyle. Zkus ho, Harry. No, dobře, šéfe. Neukázněný, lajdák, neposlouchá. Jednou nohou mu šlápnu na krk a druhou okusníš. Šéfe, k čemu mi bude takovej chlap, když do hospody vrazí sběrači a začnou s ní dělat kůlničku na dříví? Bude to jen 6 týdnů, inspektore. No, rozšíří si obzory. To už zařídím. Bude vzpomínat na velké město a myslet jen na návrat. Detektiv seržant Doyle se hlásí do služby mezi křupány. Ty seš ten novej Polda. A přišel jsi nás naučit, jak máme žít? Já ne, Zeppo. Nejradši bych zalehl na zadní sedadlo. Já jsem Gordon. Měl by si zdát koupel. O, to vy tady máte taky. Myslel jsem, že si večer jenom vymácháte hřívu v rybníce. To jste celý vy. Couráte po špinavém městě a myslíte, že se nemeje. Já jsem v městě žil. Jako v zoologický. Proto na tebe musí někdo dohlížet. Já lidi zdravím, než ťukám do nich klackem. Jo, dobře, mám takový poznatek, že u vás končí zdvořilost, jakmile máte před očima půl litr piva. O zdvořilosti toho asi moc nevíš. Chceš mě učit? Musím, když mám s tebou vydržet. Tak začni. Jak chceš, buď se budeš chovat, jako když tě přivezli z tropů, nebo se umoudříš. Už se začal hádat, Doyle? Ne. Gordon by se nehádal ani kvůli pudinku. První je vždycky na mě. Na zdraví a díky. Snad se ti to bude líbit. Jo, přijdu sem častěji. Špatná doba pro práci. No? Znáš farmáře. Každý rok je zlej, ale tenhle ten zvlášť. Já jenom sleduju, co se děje. Ulejvám se. Zvláštní jméno pro hospodu, co? U Sengstrů. To je po plukovníkovi. A po jeho rodině. Dědičnej statek už po generace. Vypadá jako zákazník, co se mu člověk vyhne. Jo, jenže je to fuk. Nemáš na vybranou. Semne, seme. Sim semne. Vždyť to víš. S ním si nedělej starosti. Jenom si hraje. Vždycky jde po cizích. On nic jim neudělá, když zaplatí rundu. Třeba by se tvůj pejsek rád zakousl do tohodle. Nebo spíš vypadni, jak říká dáma. Já si tě zapamatuju. Já zkusím zapomenout. Pojď. Máš smysl pro taktiku, příteli. Odkud to znáš? Jako ty, Hezounen. Z vojny. V prádelně dneska starýmu vyškrobili ksicht hnedka po ránu, že jo? Pro tebe šéf, inspektor Gillespie. Jo, pane, jistě, pane. Nemá rád lenochy. Co jenom čuměj do spisů. Ani dlouhý raporty. To já chápu. Lidi, co je musí psát, taky ne. Četl jsem i tvoje zápisky. A taky nemám rád seržanty, co nezvládají ranní holení. Jo, když mě se ale vždycky třese po ránu ruka s žiletkou, když musím zírat celou dlouhou noc do těch přiblblejch kotců, přestaň se o mě starat, hrstné. Pro tebe, inspektore, hrstné. Jo, inspektore, abyste mě hned neprobod, inspektore. Hochu, to bys litoval.
Mužstvo začíná být neklidné. No a co? Včetně tebe. Tips provedl dva schválené cvičné lety ve svém letadílku. A Armitage sklátil svůj obvyklý počet bezmocných zvířat. Jediný šťastný je tu Josh Crane. Má peněz na pivo jako nikdy. Ani o žních. Tips, já chápu. Nějaký drzoun čeká ve vesnici. Tips mu chce dát lekci. Tak se tomu alespoň říká ve filmech. Plukovníku, drahý, Jeremy, ty to všechno jenom motáš. Chtějí mít jen trochu rizika a vzrušení. A taky kořist, jako ty. Ty jsi ten novej strážník. Jo, žil jsem v horách, ale mýho koně poslali do penze. Škoda. Máš hodně práce? Ty to nevíš? Tady se dějou věci. Ožralové kosej po vsích trávu. Jeden z nich byl členem vesnické rady. Předvádějí se a nejhorší jsou ty úctyhodní. Když jsem ho nahlásil plukovníkovi Sengstrovi, dostal 7 dní kasárníka ve skleníku nebo v pařeništi? Obojí. Určitě postrádáš Londýn. Jen hospodský rvačky a kouř z dýzláku. Ale inspektor Ralston mě chce naučit staromodní tance. To je další cizinec. Můžete si zanotovat. Hej. Cvakneš si? Jo. Dám si pivo. Já taky. Na zdraví. Co kšefty? No, stroje stojí, málo práce. To tě lituju. Jo, sklizen řepy už není co bývala. To se týká i Kauliho, když se něco nestane, vyroste mi z hlavy obrovská tykev. Díky, Betty, kolik to je? Jo, tak se měj, dokud to jde. Cesta dobrá? Ušlo to ní. Zpráva mluvila o tom, že máte vybudovanou strukturu a jasné podezření. A velmi důležitého a netrpělivého ministra. Pojďme do auta, je tady vítr. Henry, jeden z nejdokonalejších tvarů, který je lidstvu znám, je trojúhelník. Mám teď dva jeho vrcholy, operativu a podezřelé. Hledám třetí. Tady, pane. Když člověk ví, že se někomu zachtělo krást, je lehčí ho chytit. Co, Straighten 4? Předbíháte. Ne, ne, to nejde. Ani s ministrovým svolením. Já Straighten 4 mít musím. Jako návnadu. Nádherný zlatý obrázek v nádherném zlatém rámu. Dnes ráno ti to v kostele krásně zpívalo, Jeremy. Čtení z Bible mě těší. Vždycky. Zvlášť ta část o tom, kdo si bez viny, tak hoď po mně kamenem. Jistě. Člověk vidí, jak půlka z nich loví v sousedově kapse. Obchodní zpravodajství tady. Škrabání hlav po pleši počká. Proč té knihy? Obvyklý průzkum trhu? Přehlídka nabídek? Tak jsme našli ten pohár. Je tohleto i v Timesech, Jeremy? Ano, je. Modleme se, ať nám za týden dají další sousto. Co je to? Začíná to obvyklým nářkem nad ztrátou vedoucí role Británie ve světě. Pitomý starožitnictví. Tentokrát nafta. Píší o novém přístroji Straighten 4. Je do velkých hloubek a připojuje se k vrtací soupravě ke zjišťování síly vrstvy a poloměru. Seismograf na bázi silikonu. Nebude levný. To ne. Stojí 1 000 000 liber. A pro naše zákazníky víc. Velikost? Vejde se pod čajový stolek. Měl by být v každé koupelně. S naftovou lázní ovšem. Moc vtipný, Sáro.
Ve středu opouští rafinérii kvůli standardním zkouškám. Takže ty psi, oprášíš svý soli a uhlovodíky a tak dál a vyrazíš s ušima v pozoru. Parafa. Aha. A tady. A dole podpis. Děkuji. Teď se musím zeptat, pane Kauli. Zda si uvědomujete, že CI5 právě převzala plnou zodpovědnost za Straighten 4. Zařízení v ceně téměř milionu liber. Uvědomuji. Zajistím, aby se nezatoulalo. Zítra odvezeš Straighten 4 ke zkouškám, Huey. Proč právě teď? Příkaz. Třeba jste policista, jak tady tvrdíte, ale můj správce má nařízeno vyhnat nebo zastřelit každého vetřelce. Chcete zastupovat zákon, plukovníku? Chci chránit svůj majetek. A budu to dělat i před soudem. No kdo ví, protože jestli nedáváš správce tu hlaveň dolů, přejedu mu pneumatikou rovnou přes pupek. Nemám rád čmuchaly, zvlášť drzé policajty. Spoj mě s inspektorem Gillespiem. Plukovník Sangster předsedá zdejší městské radě. Nepatří k žádné mafii, tak ho nech být. Ale je občan jako každý a byla to obyčejná patrola. Každý město by si vyprosilo, aby na jeho policajty vytahovali lidi pušky. S tou tvou drzostí jsi to zasloužil. A plukovník Sangster není občan jako každý jiný. Kasty jako v Ázii, dobře. Cože? Já jen tak. Body to místo, kde jsem, není ani na mapě. Já vím. Nedostal jsem svůj čaj se smetanou. Ani špetka pohodlí? Jo, kde pak. Vyhazovat Surinuka viděl předtím, než našli Ulmana. Víc ateliéru, může se psát. Asi Hermitage. Pískal jsi? No, to musíme zjistit. Tenhle ten Hermitage právě prodal mé správcové velmi cenný foťák za 50 liber. Jo. Často je se všude kolem, jen když má člověk dobrý informace, ale pořád jsou to jenom božský náhody. Pořád žádný důkaz. Kaule po mně odpoledne touží. Já mám službu. Zdrhni. Tak jak to šlo? Lehce. Podmáznul jsem správnýho předáka a zvyknul si na jeho akcent. Ten Straighten 4 se stěhuje zítra. Jednoduchý zámek, žádná zvláštní bezpečnost. Jen dvě plechové stěny a dodávka. Co venkovský život? Ujde to, pane. Už ti to skončí. Vláda nám právě svěřila milionový přístroj do pečlivé ochrany. Straighten 4. Co to je? Hádej, body. To je tvůj osobní poštovní holub. Je zamčený uvnitř přístroje, takže spící či bdící budeš vědět, kde je. Proč? Jsme si téměř jistí, že ho chce Sangster ukrást. A my to nedovolíme? Chtěl bych. Ten přístroj jsem podepsal. Já se vplížím na scénu, vezmu plukovníka pod krky a řeknu, hej, ty. Ne, zůstaneš kde jsi. To si ani neužiju. Ty a Doyle, 24 hodin. Doyle prima službu. To nelže. Sangstra zatknete, až se pokusí vyvést přístroj ze země. Chci vědět, jak to dělají. Nejsem z toho nijak zvlášť nadšený. Ale potom mu přišijem vlastizradu. A taky loupeš. Hej! Nazdar.
Ty nejsi Dalston. A nehoří nám stoch nad hlavou? Žádný stoch nehoří. Právě jsme vyfasovali pohotovost a sledujeme ostřížím zrakem Sengstrovy obchodní aktivity. Tak si napiš vycházky, nebo si najdi jiný cesty, jak jim pláchnout. Nejlíp přes policejní doktorku. Ta ještě úplně nezhloupla. I když už vyplňuje všechny formuláře trojmo. Jo, ještě dokážeš předstírat spavou nemoc, máš ji vyrozenou. Ne, spletli by si mě s policejním seržantem. No tak, už sebou hoď. Dobrý, je i jiný život. Když člověku nezáleží na penzi. S Bohem. Díky, Sáro. Ano, jistě, že jsem rád. Je to přímá nabídka. A víš, že nerad spekuluju. U Sengstra došlo k výtržnosti, pošlete posily. Myslel jsem, že jsi chlap od rány, tak na co tady čekáš? Na středu. Výtržnosti sklidňuji, jenom ve středu, to mám v horoskopu, co naděláte? A kam se hrneš? Spěchám k zubaři. Tak dost čertu, jdeme! Dneska nemáš motorku, Huey? Chtěl jsem, ale řekli ne. Asi šetří palivo. Jo. Jo. V pořádku. Jasně. Naschle. Ahoj. Teď si vyberte, buď dávku v roku, nebo trámem do hlavy. Přemýšlejte. Na vaše dozadu. Můžeš tam chodit, Body? Důkazy to potvrzují. Známka zdatného obchodníka. Zbývá 20 minut. Tak si procvič nožky, Doyle. Trvalo to dlouho, ty psi. Lituju, pane. Dělal jsem zvlášť důkladnou eliminaci. Slyším tě, drahý. Bezcelní bedna je připravena, motory už běží. Konec. A plán letu konec. Vyplněn. Tak teď se Kauli dozví, jak to dělají. Jo, jen to zapečetí. Chytrý vydělávají prachy na triku. Díky, slečno Piperová.
Asi bychom měli zavolat posily. Ale ne tímhle, monitorují všechny frekvence. Stejně bych chtěl někoho přivolat, nebo skončíme jako strážníci. Šlo to rychle? Bylo to připravený, drahá. Hodnej pes. Tady. Pozor, ty psi. Nemusím, mám to. Co je? Já neznáčím psi. Po mě jdou snad ty chrti. Hlídej to letadlo, buď tak hodný. Zajímavé zbraně. Odkud to může být? No tak, hochu, co jsi zač? Kdo tě poslal? Odkud to máš? Lovím zvěř. Hermidejči, poutá. Vyhlídka na potápění z výšky 8000 stop mu třeba rozváže jazyk. Kulku, nebo tohle? Výsledek je stejný, už jste prohrál. Tak nestůj tam tak, body! Někdo volal od Kauliho, že je tu nějaký malér. To měl pravdu. Máš prý vyšší hodnost, máš mi dát rozkazy. Žádný nemám. Pusťte mě. Major Kauli objednal dort. Díky, slečno Piperová. Děkuji. Kdo má narozeniny, vy? Já ne. Díky, pane Kauli. Díky, pane Kalbrejte. Už mohu potvrdit, že je Straighten 4 zcela ve vašem vlastnictví? To jistě. Toto cvičení, hoši, bylo klasickou ukázkou, jak lze objednat dort a sníst ho. V českém znění dále hráli Zdeněk Podhůrský, Pavel Rýmský, Bedřich Šetena, Simona Postlerová, Karel Gult, Jiří Čapka, Ivan Vyskočil a další. Překlad Radovan Charvát, úprava Alena Sekerová,
Asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.